Toto, toto, toto. Dutoky. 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 Velkým doktorem Dutoky. Okej, okay, buďte pečka, ježišmarja, vy jste na Vranově, na co čekáte? Na prasatý borce, ty za Vrana nepřijdu, když nepůjde se teď. Doma. Pojďte, okej, okay. Pojďte, já vám schovám ty telefony a peněženky tam. Co je na to? No, hoď, napíšte si tady někdo. Pojďte, buďte usmívá, že do toho půjdete. Tak pojďte, pojďte to zkusit. A okudíte, pojďte i půjdem. Pojďte i půjdem, tak. Děti? Je to náročný. Že nejste děti. Ale vy byste přirozeně mohli. Ok, pak to zkusit. Jenom takto půjdete, takto. Možná ještě o něco líp než já. To všechno, co se po vás chce. Dámy, vy vzadu. Tak já to vidím, že náš promomanager Honza se přihlásil jako první. Honza, pojď za námi, ty nás tam nesmíš nechat. Honza, velký sešák, cikovnej kluk, dneska je ulítanej, celé to tady má na starosti. Zvučil nám to tady, takže Honzo, pojď, dáme si, ty jsi taky bývalý model, to je jasná, takže dáme si tady chůzi, první odváží, pojď, si vyjdeme ještě někoho. No jasně. Pojď taky, no jasně, ale to je taky zkoušet. Můžete to potřebovat zkoušet všechno. Je to nezávisle na věku, nezávisle na pohlaví, nezávisle na sexuální orientaci, či náboženském vyznání. Tady mohou, i když předpokládám, že muslimové asi nechtěli takhle chodit, ale mohou. Jestli je tady nějaký a chce, může. My jsme tolerantní společnost, my jim to nabízíme. Můžeme hodit pauzu, možná na hoverboardech, aby mi třeba mohl sem za námi, že ten workshop chůže vyzkoušet, protože hoverboardy budou potom i tady nahoře. Budou, ale že se na to úplně vykašleme a necháme to na těch profesionálech a na báze, protože oni se tady dneska bude a třeba se právě ty, nebo třeba právě oni motivují některý tady z těch lidí, kteří se akorát přišli dívat na pěkný zapky a tak, aby se zapojili také na pěkný zapky a podobně. Báro, tak se já jsem se dala nějakou instruktář, tak. Jak začne. Jasný. A co to je, jako nějaký postoj, nebo... Vychází se z balety? S tím jakou balety? Já bych si řekla jenom tak trošku. Je důležitý být rovně, ale v tom baletu se jako bych snažíme schválat zadek a tady bych ho naopak maličko vystrčila. A klidně jít. Vám to by klidně jít. Teď tady máme se sami si na listě a normálně si je nadirguj, takže ho klidně oprav, co třeba podle tebe dělá špatně. Tak, já bych si vás rozdělala na holky a kluky. Kluci půjdou sem a holky sem a budeme celém tady k divákům, aby se na nás mohli si koukat. Balinku, já bych si tam zasahoval, ale nevím jak. Pojde, pojde, zvládneme to, když tak se přidejte. Ty? Přidejte. No to je dobrá. Tak, budeme...